Zdar, tady Staroda, vítám u dalšího videa. Už najíždím na část, nepojedu tak rychle, nebudu to tak učit, takže učet, tak znova. Zdar, tady Staroda, vítám u dalšího videa. Už jsem v části, kdy nemusím jet moc rychle, nebo nejezdím tak rychle, takže to nebude tak učet. A můžu vám natočit další video. Tohle je taky monotematický, takže žádný kartolk, ale zase z auta. První, čím začnu, začnu tím, že řeknu, o čem to bude. Na začátku mám takový krátký úvod ohledně mýho kanálu. A pak se to týká těch divných zátaras v Praze, o kterých jste určitě četli, pokud jste Pražáci, tak o nich víte určitě. Řeknu, jak to s nima je, že zatím je takový tajný projekt BIS, zajímavé. A pak hlavně se dostanu k tomu nějakému mýmu názoru na to, to je ta druhá část, kde to chci nějak obohatit a neříkat jenom samý fakta. Takže jdeme na to. Tak nejdřív ten úvod k mýmu kanálu. Já tady trošku vykradu starýho Mrzouta, protože on teď začal v těch svých turbosprávách číst komenty lidí, vždycky jeden nějaký vybere a nějak na něj vtipně zareaguje, to já nejsem moc vtipný, takže to nedělám, tenhle humor. Ale jak jistě víte, kdo mě sledujete, tak já ty komentáře mám strašně rád a strašně rád diskutuju, odpovídám. Kolikrát i kvůli tomu, že v tom videu neřeknu všechno a pak to dovysvětlím v tom komentáři a sám si utřídím myšlenky. No a za tu dobu se mi tam nastřádali dobrý komentátoři, už jsem vás vychvaloval párkrát, takže tady je to znovu. A já si myslím, že do každého videa vyberu nějaký komentář, na který nějak zareaguju. A dneska tady máme tenhle komentář od Pepi z Depa. Což je takový typek s takovým jako nevybíravým slovníkem. Ale v pohodě, tak jestli na to koukáš, tak dar. A on mě kritizoval u toho minulého videa, u toho kartolku, že jenom prostě opakuju to, co všichni už vědí a že to pětkrát už slyšel, si to přečet někde v novinách a na to se nepotřebuje koukat. A že takový kecelové už tady jsou, třeba Pavel Stikurnovák. A mě to furt nějak vrtalo v hlavě a říkal jsem si, ty vole, na tom něco je. Ale jako ne, že bych převracel svou tvorbu, ale spíš, že se chci víc soustředit prostě aspoň na ty svoje nějaký názory, nějaký vývody. Což nakonec může být to zajímavější. Takže Pepo, díky za input, i když to tak asi nemyslel, a uvidíme, co z toho bude, jo? Nic se slibuju. Tak jo, takže už jdeme na ty záterasy. Tak jak jsem říkal, určitě jste si všimli, proběhlo to médiem a i teď je to furt živý, protože se budou stavět někde dál. Ale prostě na Staromáku v Praze se postavili takový ošklivý, žlutý, betonový zábrany, který mají teda nějak bránit jakoby ten areál před teroristickými autokama, asi v autě a tak. Hnedka jak se to tam postavilo, tak se objevila obrovská kritika, jak to je hnusný, nevkusný, památkáři, že to s nima nikdo nekonzultoval a tak. Navíc se ukázalo, že jsou zbyteční ty zábrany, protože i tak, přestože tam jsou postavený, tak tam ty auta můžou projet a dostanou se tam. Jo, takže prostě to byla taková kontroverzní věc, ale chtějí to stavět dál, ale ono zatím je totiž něco víc a to se dozvíme v zápětí. Zajímavý je, nebo jak se k tomu vyjadřovala ta Krnáčová, ta asi za to nejvíc odpovědná, tak ta to vysvětlovala, že to postavili na žádost policie, že dostali tipy na místa, kde může dojít jakoby k těmhle útokům, takže tam to teda nějakým způsobem postavili. Ale hlavně ona sama řekla, že sama ví, jak to je hnusný a že to je nevkusný a že to prostě blokuje ten prostor a že se jí to taky nelíbí. Ale že to prostě je jenom dočasné řešení, který bylo jakoby hodně levný. A že plánují rozhodně něco jakoby lepšího. Jo. Takže otázka, jestli vůbec něco takového dělat. Ale ono se ukazuje, že asi jo, protože do toho vstupuje BIS, jak jsem zaspojoval na začátku. A vlastně jakoby taková jakoby mise zatím je, jak tohle to dělat. Protože zrovna BIS si jménem svého mluvčího ředitele si vlastně pochvaluje celou tuhle tu akci, že i když ty zábrany nejsou prostě dokonalý, takže vlastně to vlastně vytváří jakýsi instinkt preventivní obrany jako v hlavách lidí. Jo. Že se tímtohle diskuzí nad těma zábranama dostává do éteru vlastně tohle téma ochrany těch měkkých cílů. Což je ten pojem u tohohle toho jakoby terorismu takového individuálního a tak, kde se utočí na tyhle ty měkký cíle. Má to vlastně vyvolat nějaký tenhle instinkt v hlavách lidí, aby s tím útokem nějakým způsobem počítali, aby dokázali na něj reagovat nějakým způsobem.
kromě teda BIS se k tomu vyjadřoval ještě Randák, tento tak, to bylo samozřejmě článek Respektu, takže ten to komentoval taky tak a odkazoval pak na Izrael, k tomu se nedostanu, ale ještě tady hraje důležitou roli Centrum proti hrozbám, Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám, který se přímo tímhletím zabývá. A oni vůbec neříkají, co přesně dělají, jo? Že chtěli se jich na to zeptat, co říkají na tyhle zábrany, na tenhle ten instinkt, vybudování tohle instinktu, ale obecně na jejich činnost. Ale oni se k tomu nevyjadřují, ale z nějakých jakoby veřejných zdrojů se dá zjistit, co se reálně v této oblasti děje, a to je zajímavý. Takže třeba ten Staromák a ta židovská obec v Praze, tak je osázená kamerama, což není moc překvapivý, ale i probíhá školení vlastně těch policajtů, co se tam pohybují, ale i ochranek v těch budovách, tak jsou školení, co dělat v případě toho terorismu. Další věc, co mě zaujala, že vlastně to centrum má kompletní seznam všech jakoby festivalů třeba hudebních a těchto akcí, které se dějou. A aktivně vyhledávají ty organizátory a radějí jim, jak tu akci dělat bezpečnější. Jo, tady platí to, že jakoby maximální obrana 100% proti tomhle nikdy nebude, protože to se nedá. Jo, ty osamělí vlci a limity tajných služeb tam jsou. Takže je to spíš založený právě na budování tohohle nějakého instinktu a nějaký prevence a to, že ty lidi s tím nějakým způsobem počítají, jo, k tý, jakoby kontroverzi téhle myšlenky se dostaneme v té druhé části. A velká inspirace k tomuhle pochází z Izraele, že jo, kde prostě vždycky, když se mluví o té akceptaci terorismu, tak se ohání Izraele. Ale je to tak, že prostě za poslední dobu tady v Evropě proběhlo, já nevím, nějaký desítky útoků. A umřelo 500 lidí, třeba cca v tom za nějaký období. Ale to jde spíš o ten poměr, já jsem to číslo pořádně tam, to jsem si nezapamatoval, ale to druhý číslo, z toho Izraele, to si pamatuju, tam za nějaký období prostě došlo k 9000 útoků, který jsou označovaný jako teroristický, nebo pokusům za auto, na útok, a umřelo u toho 39 lidí, za 9000 těch incidentů. A vlastně už od 70. let Izrael jakoby tuhle tématiku řeší, že prostě najeli na tu linku té akceptace toho terorismu a nějak s tím prostě počítat. A za tu dobu se stali opravdovými expertama na to a normálně to vyváží jako know-how, takže prostě konzultujou to ostatním státům a tak, takže prostě je to nějaký validní způsob, jak tohleto řešit. Tak, to je k té první části, kde jsem shrnul jakoby ten článek, takže když si koupíte Respekt, pokud čtete takovýhle hrozný plátek, tak se to tam tohleto tak nějak dočtete. A to je takový úvod k tomu, co chci k tomu říct dál, takže jdeme na tu druhou a pak i třetí část. Tak určitě jste si všimli, že mě svítí světýlko, jak minulého videa. Mám tu stejný tričko, no to je jedno, nebudem řešit. Tak, tyhle části druhý, já jsem si tak napsal takový tři otázky, které mi kolem toho vlastně nějak napadly, že mě trošku rozjedou to přemýšlení k té závěreční části k tomu mému názoru. První otázka je, jestli to byl záměr s těma zátarasama. A myslím tím, jakoby probuzení toho instinktu, to vyvolání té debaty a tak. Já si myslím, že vlastně asi jo, že nebyl záměr úplně udělat tu obranu, protože stejně to nebylo funkční plně. Tak možná trochu jo, tak asi minimálně to je klasický argument, vždycky politici, když mají nějaký důvody, tak neřeknou ten skutečný důvod, ale nějaký, co tak dobře zní, že jo, mediálně. To je prostě mediální hra. Takže ten útok rozhodně je jakoby validní, jako obrana proti tomu, ale to zvýšení toho povědomí nebo rozpoutání té diskuze, tak to si myslím, že zatím fakt nějakým způsobem bylo. Proč by tam jinak dávali prostě takhle okatě prostě záterasy? A samozřejmě, že jakoby nějaká hrozba v té Praze třeba hrozí, ale jak je Česká republika tak bezpečná země, tak ta hrozba je tak minimální, že ten efekt jakoby toho působení na ty lidi a občany je prostě mnohem dramatičtější. A podle mě s tím počítaný nějakým způsobem bylo. Tak, druhá palčivější otázka. Jestli tohle celý je ta akceptace toho terorismu jako nějakého jevu až přírodní katastrofy. Já třeba tuhle myšlenku já jsem tak nějak naznačoval už ve svých jakoby historických, pro mě legendárních videích na Manchester, Londýn, na ty útoky a tak. Kde jsem mluvil o tom, jak ta jakoby o tom konceptu smrti zatím, že prostě ten terorismus je prostě postižený tím mediálním záběrem, jak se o tom strašně mluví a jak kolem toho ta nenávist vůči muslimům a tak. Ale že ty významy, i třeba osobnostní významy pro ty lidi postižený tím, oběti a tak, že je trošku posunuté jinde. Ale hlavně tam i mluvím o tom, že třeba v autech, točím přeřízení, no dobře, v autech nebo v přírodních katastrofách těch lidí umírá mnohem víc
A nikdo jako nenávidí přírodu nebo Boha, nebo tak, tak možná jo, ale ne, že by to byl nějaký ideologický program třeba politických stran. Přede mnou auto svítí červeně, takže teď jsem úplně rudožlutej. No to jedno. Takže jakoby jsem tam dával to srovnání s těma přírodními katastrofami, byl jsem to strašně hejtovaný, že prostě to se nedá srovnávat. A ten rozdíl, to mi říkal ten kámoš, je přesně v tom, že za těma autokama je nějaký viník, ale za těma přírodními katastrofama není. Ale já ten argument neberu prostě, že tam je viník nebo není, jakoby ta smrt těch lidí třeba, když to jsou i třeba moje příbuzní, tak je stejná, dá se říct. Ať už to je prostě v požáru při povodní, při havárii nějaký, anebo nebo při tom teroristickém útoku. Takže vlastně já už jsem tuhle akceptaci toho terorismu tam jakoby naznačil. A je to opravdu tohleto, je to, akceptujem to jako fakt. A já si myslím, že jo, je to ta cesta. A mám tady jakoby druhou podotázku, jak jinak jakoby to řešit, tenhle ten terorismus a tu hrozbu toho. Jak to chcete jinak řešit? Samozřejmě, že můžete zavírat hranice, můžete prostě úplně nepouštět sem uprchlíky, můžete řešit tu situaci v těch krizových místech, v Africe a ve Středním východě. Tohle všechno můžete udělat. Ale prostě platí, že ty radikální islamisti prostě už nejeli na tuhle tu vlnu, to, vlnu toho terorismu. A po pádu Islámského státu to bude určitě ještě dál pokračovat. Ty bezpečnostní experti mluví až o desítkách let. A jak prostě to jinak řešit? Jak jinak řešit, než se na to nějakým způsobem připravit? Já o tom pak budu mluvit ještě dál, v té třetí části. Jo, pojďme to akceptovat, tak já to ještě řeknu trošku jinak. Pojďme to teda akceptovat, ale stejně tak nevyženíme z té debaty ty témata jako ne kvóty a ani ne třeba těm muslimům nebo uprchlíkům a ty uzavření hranic, jo, to tam patří taky. Ale na druhé straně musíme prostě furt počítat s tím. Musíme s tím počítat, já to si to fakt myslím, že ten útok přijít může. A zároveň to platí. Platí to, že bychom neměli, když už se chceme bránit těm útokům, tak bychom neměli najíždět na agendu, jako má Okamura, jako ne islámu. Jo, já už jsem o tom trochu někdy mluvil. Byl to dobrý komentář někde na aktuálně. Že prostě tím, že tady najednou chceme zakazovat islám a máme to na billboardech, tak tím přitahujeme pozornost těch islamistů, protože oni velmi rádi jakoby se zaměřují na země, který jsou jakoby protimuslimský. Jo, když bychom byli neutrální nebo tak, tak si nás třeba nevšimnou. A tohle je úplně vlastně přitahuje, takže to mi ho radši toho nech, jo. Ale bohužel nenechá a dostanou se do parlamentu a bude to tady v té diskuzi jako ještě hodně dlouho. Takže tím spíš se na to pojďme připravit. Třetí otázka, co mě k tomu napadlo, jak se o tomhle tématu jakoby vůbec bavit veřejně, jo, že to já tady natáčím a uvidí to pár stovek lidí, snad, tak to ničemu vůbec nepomůže, jo, ale jestli teda chtějí vybudovat ten instinkt preventivní obrany, jestli to chtějí nějak v těch lidech probudit, tak o tom musí probíhat ta diskuze. A měli by se o tom bavit asi politici a média. Politici, jakoby který, jo. Někdo se toho bojí jak čert kříže a mluví o tom opatrně. Pak jsou zase ty populisti, který prostě jenom říkají ne islámu. A ty by nikdy nepřijali ten terorismus jako nějaký pakt či přírodní jev. Dokonce to vůbec ne, to je taky tabu zase pro ně. Takže kdo, ty se o tom bavit možná nedokážou, takže média by se o tom mohly bavit, jo? Zase o tom psal třeba teď ten Respekt, jo? Ale to byla spíš jenom zase taková reportáž o tom, co na to říká BIS. Oni nebudou propagovat nějakou státní prostě agendu, jo? Takže se budou objevovat na to komentáře, ale zase to téma nemá žádnou platformu. A tady jsem si vzpomněl na svého aktuálně oblíbeného prezidentského kandidáta Pavla Fischera, který mluvil o těch prezidentských tématech, jo? O takových celospolečenských tématech, který on by chtěl prostě nějakým způsobem třeba moderovat. A tohle si myslím, že je přesně ono. Jo. Musí nějakým způsobem, jestli to má zafungovat, tak to musí prostě nějakým způsobem celá společnost reflektovat. A musí to jít přes ty nejvyšší kanály. Tak jo, to bylo k těm třem otázkám. A v třetí části řeknu spíš svůj úplně osobní názor na tohleto téma. Snad se vejdem do 20 minut. Tak jo. Ale mě je docela těžko o tom mluvit, protože už tím, že se o těchto věcech bavíme a tím, že budeme přijímat ten terorismus jako fakt, tak si myslím, že ho tím nějakým způsobem přivoláváme. Jo. Ale ono možná už jakoby je stejně pozdě. Jo. Stejně prostě i třeba díky za tomu Okamurovi už jsme si ho na sebe tak trochu přivolali, někdy v blízké budoucnosti, někdy. Jo, ale když já to budu stahovat k sobě a budu k tomu osobní, tak si to beru i jakoby nějakým způsobem do svého života. Jo. Ale řekl jsem si, že to natočím, takže proč ne. Já fakt, to už bylo znát, že já fakt tu akceptaci klidně budu propagovat a myslím si, že to je správně. Protože to je prostě přijetí té reality.
která nám umožní přijetí těch fakt, která nám umožní dělat jakoby nějaký další kroky. Když se budeme furt babrat v tom problému, v té hrozbě a budeme nenávidět já nevím, muslimy, budeme nadávat na Evropskou unii, tak se toho problému nezbavíme, budeme se točit furt do kolečka. A ta akceptace je nějakým způsobem prostě posunutí dál, teď to je to samé, jako jsem byl zazejtovaný u minulého videa. Že prostě nadávám na Zemana, který řekl jasný fakt, že Krym už je zabraný Rusákama. A jako s tím se nedá nic dělat a to si já taky myslím, protože s tím moc nikdo nehne, jo. Proto se Putin vrhnul i na tu Ukrajinu, aby mu ten Krym vlastně zůstal, to si myslím já, že o tu Ukrajinu klidně přijde a je překvapený, jak mu to tam docela jde. Tato připravenost je iris bojovníka, když to takhle řeknu, a řeknu, jak to myslím, jo. Pokud sledujete Daga, jak se jmenuje, Michal Chlíbek, já už teď nevím, tak ten mluví o bojovnících taky, jo. Já nevím, jestli to myslí stejně jak já, ale já mluvím jakoby o bojovnících takovým tolteckým významu, Don Juana, tak, kde prostě bojovník je nějakým způsobem i čaroděj, ale je to hlavně někdo, kdo, to je stav mysli, jo. A je to stav mysli právě týhletý připravenosti, jo. To, je to stav mysli, i trošku se to dá vztáhnout na Bushido a na ten fakt přijetí té smrti jako nějaký součástí toho života válečníka. A je to i o tom životu v přítomnosti a možná i trošku o Wuwei, jak jsem o tom už párkrát mluvil. Prostě jsem v té přítomnosti a jakoby sleduju, co se kolem mě děje a jsem pozorný a připravený. To je koncept, který se dá vztáhnout na jakýkoliv jednání v životě, že nemusím být zas tak aktivní prosazovat se v tom světě, ale stačí, když budu pozorný na příležitosti a pak se jich budu chápat. A to je to samý, být připravený a pozorný prostě na ten možný nějaký teroristický útok. Tím, že, a u mě to takhle funguje, tím, že já už s tím jakoby nějakým způsobem počítám a akceptoval jsem to. A že jsem četl postapokalyptické knížky a to téma mě nějakým způsobem zajímalo, mluvil jsem o tom fásku, teď druhým, tak mě to umožní jakoby začít v hlavě se na to nějakým způsobem připravovat, ať už teoreticky nebo prakticky. A teď si říct nějakou sadu věcí, které si myslím, že fakt k tomu patří. A dá se i teoreticky, i prakticky na to připravit prakticky kdokoliv. A já neříkám, že jsem na to odborník, ale ke všemu si myslím, že něco už vím. A třeba na tom budu dál stavět. To první určitě, co je, tak je první pomoc. Jo, jakým způsobem ošetřovat zranění. Já jsem prošel nějakým kurzem zdravotníka první pomoci. A to už je dávno a ono, když to chcete si udržovat, jako že máte na to nějaký papír, tak se to musí opakovat, co jsem nikdy neudělal. Protože jako nechci ani, to je stejně kvůli mě. Jo, takže já si věřím, že v těch věcech, že jakoby se cítím tak jakoby schopně, že když by k něčemu došlo a to člověk se dostane do totálního šoku a neví pořádně, jak ani reagovat a je rád, že zavolá prostě 155. Tak si myslím, že tam mám prostě nějaký budík navíc, jenom za to, že prostě jsem si něco tehdy zkusil a vím, co se může stát a já nevím co, třeba jsem viděl i na netu nějaký prostě hnusný videa z nějakých nehod a tak, jo, různý mrtvoly, když to tak řeknu. Tak prostě člověk pak není tolik v šoku, když pak něco reálně takhle vidí. Další věc, co určitě jakoby té připravenosti sedí, je vlastně nějaká fyzická kondice. To je něco, kde hodně já strádám. A furt to v hlavě si nějak řeším. Ale já prostě jsem takovej počítačovej a takovej nerd. Ale jakoby ta fyzická síla, ta fyzička, hlavně výdrž nějaká, tak to je taky obecná věc, která se dá prostě trénovat a nějakým způsobem udržovat a být prostě připravený zase takhle fyzicky. Další věc je už samotný nějaký jako survival. Jakoby nějaký ten kolaps civilizace, jak od kolegy Chlípka. Jo, že a to se spojí s tím další věci, já to řeknu dohromady, jakoby odstranění těch civilizačních nánosů, v kterých jakoby žijeme, jo. To, když se stane opravdu nějaká krize, ale i v té naší civilizaci třeba ta nehoda, jo, nebo něco, nějaká požár, jo, nebo i ten útok, tak tu chvíli se rozpadají veškerý nějaký civilizační a sociální prostě konstrukty, o chování, o lidech, jakoby o těch druhých, o nějakým altruismu a obětování se, nebo něčem o agresivitě a tak. A dostává se to všechno na takovou primální a základní rovinu nějakého reflexivního lidského chování. A zase, já jsem si těma věcma nemusel projít, jo, nikdy. Ale jenom když jakoby jsem si toho vědomý, že to nastává, tak si myslím, že mě to nemůže překvapit. Zase je to nějaký typ připravenosti.
to je všechno, to jsme se dostali daleko, tyjo. Ale jo, docela mě to bavilo, takže dobrý. Napište mi, co si o tom myslíte. O těch záterasách ani asi možné. Možná o tom tajném plánu BIS a o té akceptaci toho terorismu. Líbí se vám to, chcete to tak dělat? Nebo chcete na věky prostě nadávat na muslimy? Jo, zase manipulativní otázka z mé strany, ale jo, napište mi to. Pokud se vám tohle líbilo, hoďte like. Pokud máte nějaký komentář k mému formátu, jak to dělám, tak taky komentujte, všechno čtu, na všechno odpovídám, když to nejsou žádný nesmysly teda. Sledujte mě na Facebooku, kde jsem teďka sdílel pár věcí proti Okamurovi, jo, tady máš to mělo, šetřit tě nebudu. A to je tak všechno. Like jsem asi říkal, jo, asi jo. Takže se mějte a uvidíme se u dalšího videa, uvidíme, co za téma mi zas prolítne hlavou a budu potřebovat se o něm vykecat tady po cestě z práce nebo do práce. Tak, čau.